Tady si... Bordeláře. Asi moc nemáme bordeláře, ale... Tak golman. Pasta. City. Smržák. Asi golmani. Smržák. Tak, smržák. Furt po něm vyhazuju věci. Tak Vojta Smrš. Smržák. Vojta Smrš. Lukáš Budinský. Tak to je můj. Asi já. Lukáš Budinský. Už nikdo, máme teďka zákaz. Už nikdo, máme zákaz, ale já myslím, že celá kabina, že ho měla. To jsou zase Lukáš Budinský. Asi a, jo. A já, jsi ne, jsi taky pospívá, ne, vždycky. Lukáš Budinský vyrchal. Tak ho budí, ano. Mě nejvíc baví Icy. Mára Janečka. A Mára, no, taky dobře. Icy Mára. To byl masér náš, no. Takže Pavel Kocik, masér. Šiska. On za Šisler. Co dělá? Nejlíp. No Šiska ne. No, asi jo, no, asi ten Šisler. No. Zase on za Šisler. Asi já ne. To bych řekl. Nejvíc, asi Patrik si myslím, že takový nejvíc na svém maká. Patrik, Icy. Patrik a Pavel Iceman. Patrik, myslím, náš brankář, jak jsme nepřijeli. Legian. Hošan. Kalabiška. Tak, Kalabiška. Hošan. Jan Hošek, ano. Vojtěch Smrš. To budu asi já, no. Mám jenom jednoho, kdo je kope, no, takže asi Buďa, no. A tak to, že je kope, neznamená, že je kope. No, tak ale... A jo, Lukáš Budinský. Jo, asi jo. Lukáš Duda. Chce jsem říct jeho syn, ale to je blbý, no. To asi nikdo nedělá. Nebo jo? To asi ne. Trenéra ne, takhle. Ne.